Spadl ze stromu a od té doby je na vozíku. Starala se o něj matka, jenže Romana stihla další rána osudu. Maminka měla mozkovou mrtvici a proto se tady hospitalizované. Jeho hospitalizace ale něco stojí. I přesto, že Roman pobírá oproti jiným invalidům měsíčně poměrně dost peněz, nestačí mu to. 7600 korun a výdaje moje jsou měsíční za sociální lůžko je 8060. To se skládá 135 za pobyt a 135 za stravu. A tak je každý měsíc v mínusu i bez novely zákona, která handicapované nutí žít za existenční minimum. Ještě mi vlastně kamarád a přítelkyně hradí jako ten rozdíl, že jinak bych prostě neměla ani na ty výdaje, jako na ten pobyt a stravu. A na vozíku se Roman už neprojede. Je to pro něj totiž drahý luxus, který si nemůže dovolit. Potřebuji hradit zvýšenou péči, která zahrnuje oblíkání, pak jako příprava na vozík a umožnění ven. No a